Já bych se teda chtěl vrátit tomu tématu a naopak nabídnout, že křesťanství nebo křesťanské myšlení nebo duchovní myšlení, chcete-li, a ekonomie nejenže spolu nejsou jaksi v boji nebo v rozporu nebo v protikladu, ale jedno vyžaduje druhé. Já bych možná začal tím náročnějším, totiž, že křesťanství by se bez ekonomického uvažování neobešlo. Občas se najde myslitel, který řekne, ekonomické myšlení současnosti by se bez křesťanství neobešlo, protože prostě pokud bych měl použít provokativní myšlenku, zdá se mi, že v Evropě jsme jakoby vyzvraceli křesťanské normy do institucí. Jinými slovy, křesťanství nebo křesťanské hodnoty mnohdy nebereme, teď nemám na mysli křesťany, ale vůbec jaksi uvažování Evropanů, křesťanství nebo křesťanské hodnoty nebereme už tak niterně, ale dali jsme si je do institucí. Jinými slovy, my už nemusíme niterně se starat o vdovy, o sirotky, o chudáky, o nuzné, protože jsme si vytvořili instituce, které se o ně starají. Jinými slovy, ta zodpovědnost, jakási morální, už dnes není tolik na jednotlivci, jako je na státních institucích. Ať už je to vzdělávání, ať už je to kultura. Prostě na všechno máme vytvořené instituce, od kterých potom požadujeme daný výkon. A v Americe, kde třeba ta institucionalizace není tak pokročilá, stále jak to křesťanství je víc niterná záležitost. Hezky se to ukazuje třeba u darů. Američané osobně dávají mnoho darů ze svého, ať už nuzným nebo různým sympatickým projektům, ale nepočítají tolik z rolí státu. Jinými slovy, v Americe dalo by se říct, že jsou hodnoty stále spíše niternou záležitostí a nejsou tak, teď když používám slovo vyzvracené, tak to nemyslím negativně, ale snad je zřejmé, co tím chci říct. Ty hodnoty nejsou uvnitř, ale jsou v institucích. V Evropě, v Americe tomu tak ještě tolik není. Tam ty instituce i role státu je nižší a role individua, ať už třeba v péči o nemocné nebo v darování, je větší. Takže to je teze, kterou občas zaslechnete. Evropa je nemyslitelná bez křesťanských hodnot. Dokonce vidíme, že mezi sebou máme blázny, které kvůli tomu jsou schopni střílet nikoliv tedy to, čeho se bojí. Tudíž ten útok norský nebyl na cizí kultury, to, co Breivik považoval za ohrožení, ale bylo to útok na jeho vlastní norské obyvatele, protože se cítil nedostatečně chráněn právě jeho spolubydlícími nebo vlastně spoluobčany před jakousi externí hrozbou. Takže křesťan nebo Evropa je bez křesťanství skutečně nemyslitelná. Pokud někdo kritizuje křesťanství, že je nespravedlivé, nebo že Bůh je nespravedlivý, nebo že lidé jsou zlí, tak je pochopitelně na místě otázka, a odkud si vzal ideu, že by svět měl být spravedlivý? Odkud si vzal ideu, že by se slabším mělo pomáhat? Odkud si vzal ideu, že je jakási nespravedlnost, nebo naopak, že by měla být spravedlnost? To jsou všechno křesťanské myšlenky, na jejichž platformě my křesťanství samotné kritizujeme. Což je pochopitelně paradox, protože myšlenka, že by člověk měl pomáhat slabšímu, je jaksi jakoby nepřirozená a potřebujeme k tomu právě křesťanství, ale pokud někomu přijde, že nedostatečně pomáháme slabým a kritizuje kvůli tomu křesťanství, tak je nutno vědět, že tato myšlenka pomoci slabým je právě křesťanská a jeho kritika je na místě, nikoli z pozice, ale ateisty, protože ateista nemá nic vědět o tom, kdo má pomáhat slabšímu. Ale je to kritika z pohledu nedostatečného křesťanství. Jinými slovy, tento člověk, který takto hovoří, je vlastně větším křesťanem než ty, které kritizuje. A proto právě tuto kritiku je potřeba proslouchat. Ale není možno brát jakožto kritiku nevěřícího, jakožto kritiku věřící. Ne, ten člověk je věřící nebo chce být věřící, věří, že toto pravidlo je dobré, že slabší by se měl chránit a chce toho víc. Tak, ale já bych se chtěl pokusit tedy na to možná. Já bych se chtěl pokusit ukázat něco méně očividného. Křesťanství. Tak teď jsem, jak si ve zkratce ukázal, že naše ekonomika nebo společnost je těžko myslitelná bez křesťanských hodnot.
Ale jak jsem řekl na začátku, to je věc, se kterou už jste se možná setkali. Já bych chtěl ukázat něco opačného. Totiž, že křesťanství by bylo špatně představitelné bez ekonomie jako takové. Nebo bez ekonomického uvažování. Můžeme začít velice jednoduše, a to totiž, pokud se podíváme pečlivě na světová náboženství, tak nebo vůbec, včetně ateismu, mimochodem pochopitelně ateismus je víra jako každá jiná. Jeden z nejkrásnějších triků, který se ateismus povedl, je tvářit se, že se nejedná o víru. Proto můžete na vysokých školách studovat křesťanství, islám a tak dále, ale ne ateismus. Přitom ateismus je vlastně jedna z nejnovějších nebo nejmodernějších věr, které máme. Ateista musí věřit více věcem než člověk, který má víru křesťanskou nebo jakoukoliv jinou. Proto se taky bohužel nepoužívá termín radikální ateista nebo ateistický extremista. Přitom bychom pochopitelně mohli hovořit o Stalinovi. A paradox je všechny, protože my žijeme v době, že čím víc člověk věří, tak tím je nebezpečnější, až se z něj potom stane extremista, takže nejlepší je vůbec ničemu nevěřit. Což pochopitelně není možné. A všechny režimy, které se snažily jaksi víru v jakési morální hodnoty vykloubit, tak ty právě skončily jakožto nejvíce extremistické a teroristické, ať už vememe, já nevím, Čínu nebo Stalina nebo kohokoliv jiného. Takže pochopitelně i ateismus má své extremisty. A není to boj náboženství proti nenáboženství, ale jsou to pouze jiné věci, kterým je nutno věřit. Pokud nevěříte, což je úplně v pořádku, pokud nevěříte stvoření, musíte věřit evoluci. Ale kdo z nás evoluci skutečně rozumí? Takže tady je na místě víra, kdo si kdysi dokonce krásně řekl, že teorie gravitace, nebo řekněme tedy obecné teorie relativity, což je podobné, rozumí tři lidé na světě, z nichž dva s ní nesouhlasí. Zbytek nás, včetně mě, jí musíme věřit. Jediný rozdíl je ten, že když se nám to říkali lidé v tmavých pláštích, dneska nám to říkají lidé v bílých pláštích. Ale element víry je na místě stejně jako kdysi. Tak, ale už opravdu slibu naspátek k tématu. Takže hlavním slovem nebo slovem, kterým je pro mě křesťanství odlišné, nebo princip, kterým je křesťanství odlišné od všech ostatních věrouk, je institut vykoupení. To je věc, která a odpuštění. To je věc, kterou ostatní systémy neznají, ale pokud si pochopitelně rozepíšeme slovo vykoupení, tak tam to koupení, což je ekonomický termín, nelze nevidět. Takže kdyby nebyl známý institut vykupování, koupení, jakási transakce, všimněte si, že ve slově transakce je jakýsi nad akce, jakýsi trans něco, tak by Ježíš velice těžce popisoval a nám přibližoval jakési boží principy. Takže pochopitelně všichni víte o tom, že lidé upadali do dluhu, v momentě, kdy se předlužili, tak se stali dluhovými otroky a potřebovali někoho, kdo je vykoupí, potřebovali vykupitele, který doslova do písmene přijde a jakoby ten jejich dluh vezme na sebe a splatí jej. Zástupně jakoby na jejich místě. Důležité je pochopitelně též si uvědomit, že to slovo dluh znamená ve všech biblických, nebo takhle, v latině, v řečtině, ale konec konců i v aramejštině a v současné němčině slovo dluh a hřích jsou synonyma. Takže v anglických překladech modlitby páně se dočteme odpusť nám naše dluhy, jakož i my odpouštíme našim dlužníkům. Takže hned druhý příklad toho, jak ekonomie, dluh je pochopitelně čistě ekonomický termín, má blízko ke křesťanství nebo vůbec k pocitu viny. Mně osobně, možná je to tím, že jsem ekonom, je ten termín dluh bližší než hřích, protože když po mně někdo chce, abych odpustil svým viníkům, tak já vlastně nevím, co mám dost dobře dělat.
Za první nevím, kolik viníků mám, ale mám úplně přesně jasno v tom, kolik mám dlužníků. Jo, to má každá banka, to má každý člověk, Pepa mi dluží 2 piva, nebo 20 tisíc korun, nebo 5 tisíc euro. Takže za prvý máme o hodně lepší přehled o tom, kdo to, a rozumíme tomu, kdo to je dlužník, nerozumíme, nebo já nerozumím tomu, kdo to je teda můj viník. Za prvé, za druhé, chci-li po někom, aby mi odpustil můj dluh, tak vím přesně, co mám udělat. Musím ten dluh splatit. Chci-li po někom, aby mi odpustil můj hřích, je to složitější. Chci-li já odpustit někomu jeho vinu, tak taky nevím pořádně, co udělat. Jo, přijde-li za mě někdo, kdo mě nějakým způsobem poškodil a řekne, odpust mi moji vinu, anebo i když nepřijde, tak nevím, jak, nerozumím pořádně tomu procesu, jestli člověk, který má, je to jakýsi psychologický úkon, kdy jak si zavřeme oči, vymeditujeme 2 metry do vzduchu a řekneme, odpouštím ti, bratře. Ale mám-li někomu odpustit dluhy, tak tam je to úplně jasný. Jo, dlužíš mi 10 tisíc, já jsem poškozen tím, že ten dluh po tobě už dál nechci a budu žít s tím, že budu o 10 tisíc chudší, ale naše přátelství nebo cokoliv jiného je mi cennější než to, co stalo v cestě. Takže dluh, hřích jsou mnohdy považováno za synonyma. Takže teď, kdybych to měl přeložit do moderního jazyka, člověk se zadluží, dluh mimochodem má i v tomhle, dle mého soudu, jakýsi charakter podobných hříchů v tom, že se do toho pouštíme jenom v momentě, kdy máme pocit, že máme nad tím moc, že to je něco, co zvládneme. Jo, já když si dneska dojdu do banky nebo kdykoliv, nebo když si půjčím od přítele, tak mám pocit, že si půjčím 10 tisíc a že to zvládnu. Mnohdy se ale stává, že ten dluh je větší, nebo naroste, nebo jakýmsi zvláštním způsobem nabide hmotnost nebo kontrolu nad námi. V tomto je to skutečně podobné hadu, jakýsi plíživý, známe termín plíživá inflace. Tak jak si máme furt pocit, ano, vím o tom, mám jakési dluhy, mám jakési hříchy, ale zvládám je. Je to hra, kterou jsem rozehrál já, rozehrál jsem ji vědomě a rozehrál jsem ji s tím, že se mi lépe bude žít život, pokud si půjčím, ať už hypotéku nebo jakýkoliv jiný spotřební úvěr nebo leasing, a já ten dluh, hřích zvládám. Ale potom se mnohdy stává, že najednou z něčeho nic, jako třeba při současné finanční krize, ten dluh začne zvládat nás a my se stáváme otroky dluhu a skutečně potřebujeme někoho, kdo by nás vykoupil. Takže když si přeložíme titulky dnešních novin, ať už jsou to Financial Times nebo jakékoliv jiné noviny, tak stát hříchy Řecka, ještě u té řečtiny je to takový jaksi hezký, že právě v tomto jazyce dluh a hřích jedno a to samé. Jinými slovy, dluhy, hříchy Řecka byly příliš velké na to, aby je Řekové samotní unesli, tudíž potřebovali vykupitele, redeemer, to je vždycky hezký, když v češtině to tak hezky nevyzní, ale v angličtině ano, takže na titulních stránkách Financial Times máte government redeems banks nebo Greek debt, jinými slovy, stát vykupuje řecké dluhy nebo bankovní dluhy tak, aby pod jhem dluhu, hříchu Řecko banky nepadly, ale on zástupně na sebe vlastně přebírá roli dlužníka a ten dluh jaksi splácí. To je jedna věc. Druhá věc je vlastně i velkou tématikou Bible, ať už starého nebo nového zákona, jakési účetnictví dobra a zla. Jestli se vyplácí dobro ekonomicky. Což je mimochodem třeba téma knihy Job, asi do toho teď nebudu chtít zabíhat, ale Hebrejové nebo starý zákon má takový svůj vlastní vysvětlení hospodářského cyklu. Hospodářský cyklus je mimochodem tajemství, o kterém ekonomie dodnes buď to mnoho neví, anebo toho ví tolik, že každý má na to jiný názor, takže to vyjde na stejnou. Ve starém zákoně často, jak si nalézáme princip, budeš-li se chovat eticky,
dané zemi bude požehnáno. Jinými slovy, dáš-li 10 korun na darech a desátcích, Hospodin ti to 100násobně nebo 10násobně vrátí. Kdyby tomu tak skutečně bylo, tak by potom etika byla skutečně nejlepší investicí, kterou můžeme udělat. A etika by se jaksi ztratila a etické jednání by se stalo jednáním rozumným. To je právě to, s čím přichází ďábel za Bohem na začátku knihy Job, kdy Bůh se chlubí Jobem a říká, koukni se na Joba, jakýho já mám vynikajícího služebníka, který je dobrý ve všech svých cestách a tak dále. No a Satan mu na to říká, no jo, ale on by byl hloupej, kdyby to nedělalo. Podívej se, jak se mu to vyplácí. Podívej se, jak moc mu žehnáš za to, že on ti obětuje jednoho býka a ty mu další rok dáš 10. Takže Satan jako kdyby říkal, Job není etický, on je pouze chytrý. Takže potom ten příběh se, jak se dostane do toho módu, který již všichni znáte. Takže to je jakási diskuze s tímto principem, že vlastně etické chování pro starý zákon, pokud se králové chovají spravedlivě, tak se národu bude dařit, pokud se naopak nechovají, pokud je vdova utlačována, tak daný národ bude postižený jakýmsi prokletím, ať už politickým, obsadí tě jiný národové, nebo ekonomickým, že prostě bude hlad. Tak, poslední dva příklady, jeden je ze zahrady Eden, A druhý příklad je z Genesis 42, jestli se nepletu, nebo 32, teď si nejsem úplně jistý, Josef a Faraon. V zahradě Eden došlo k tomu, že jaksi Bůh omezil Adamovi a Evě podle toho příběhu v knize Genesis spotřebu. Řekli, že všechno jíst můžete, kromě tohoto jednoho stromu s něj nikoliv nejeste. Tak a teď je na místě otázka, proč Adam s Evou pojedli z toho zakázaného stromu. Neměli ani hlad, protože měli k dispozici mnoho dalších stromů, takže ten jejich přestupek nebyl z titulu, že by měli tedy hlad a tudíž udělali něco zakázaného. Byl to jakýsi přestupek z rozmaru. Byl to zbytečný hřích. Oni nepotřebovali jíst. Stejně tak jako jejich oblečení, což je mimochodem první vlastnictví, který člověk měl, byl ten list, nebo později tedy jaksi ta kůže, tak to bylo naše první vlastnictví, tak stejně tak se oblékali nikoli kvůli tomu, že by jim byla zima, ale kvůli něčemu jinému. Oblékali se jako kdyby zbytečně, oblékali se z jakéhosi studu. Tak, takže otázka, proč Adam s Evou pojedli z toho stromu, je něco, co se musíme zeptat. Mimochodem říkám Adam s Evou, protože se mi nelíbí, jak se v dějinách křesťanství ta vina svalovala na Evu, když přitom Eva bojovala mnohem urputněji než celý Adam dohromady, protože Eva se s tím hadem aspoň hádala. Třikrát tam došlo k intelektuální konfrontaci, kdy jaksi Eva zástupně za lidstvo říkala, ne, nikoliv, neměli bychom, a had jí přemlouvá, takže tam vedou jakýsi intelektuální boj, Eva se brání, no a Adam jako neřekne ani popel. Jo, takže ta Eva tam vlastně odehrála mnohem silnější roli než celý Adam dohromady, takže to jenom tak jaksi na okraj. Takže proč v situaci, kdy měli všeho nejen dostatek, ale dokonce by se dalo říct přebytek, stále trpěli nedostatkem? Jinými slovy, pokud se mě lidé ptají, jestli je možno na zemi nastolit zlatý věk, kdy všichni budou mít dost, což mimochodem tímto vznikala ekonomie. Před 200-300 lety, když vznikala ekonomie, tak snahou otců zakladatelů ekonomie bylo to vytvořit situaci takového přebytku, že nám odpadne nutnost etiky.
Jinými slovy, bude-li mít každý dost, přestaneme krást. Bude-li mít každý dost, přestaneme se závidět. Bude-li mít každý dost a tak dále, a tak dále. Jistě v tom poznáváte i stopy marxismu. Marx patřil do té prvotní školy ekonomů, kteří se právě o toto pokoušeli. Takže jinými slovy, důvod naší neetičnosti je v nedostatku, takže je to ekonomická otázka. A na nás, ekonomech, je udělat to tak, aby všichni měli mnoho, mnoho, mnoho párů bot, abychom si ty boty přestali krást. Tak, takže pokud někdo se ptá otázku, bude někdy dáno lidstvu mít tolik materiálních věcí, že už budeme mít dost, že jak se dokvaltujeme, že už nebudeme toužit potom mít neustále víc a víc, tak odpověď zdá se mi negativní, protože i v zahradě Eden, kdy skutečně byl přebytek všeho, lidé byli jaksi přímo z továrny ještě v záruční době, nepoškozený hříchem, tak i tam trpěl Adam s Evou jistou nedostatečností, která se jen těžko vysvětluje. Tak a teď trošku přeskočíme a dostaneme se k situaci, kdy Adam s Evou tedy již pojedli a každý z nich si vyslechne prokletí. Tak pochopitelně to prokletí, že budeme smrtelní a tak dále. Ale potom jediné skutečné prokletí, které získává Adam, je prokletí práce. Jinými slovy, příroda už s tebou nebude spolupracovat. Zvířata, které si sice pojmenoval a se kterými si užíval mír a lásku v zahradě, Eden, od tebe budou utíkat a země ti nebude sama vydávat své plody, ale bude jakoby proti tobě, příroda se postaví proti tobě v tomto smyslu a budeš obtížně muset investovat jak svoji fyzickou, tak intelektuální sílu, aby si tuto přírodu, zvířata a tak dále jak si pokořil. Dalo by se dokonce říct, to je pochopitelně moje interpretace, že mezi člověka a přírodu byl dán podobný osten jako mezi hada a potomka Evy. Takže jediné prokletí, který Adam získává, je prokletí práce. Jinými slovy, zase moje parafráze, protože ti nebylo dost to, co jsem ti dal v zahradě Eden a chtěl si víc, tak budeš vždycky chtít víc. A právě proto se ti práce stane nepříjemnou. Práce je nepříjemná jenom kvůli tomu, že neustále chceme větší plazmové obrazovky, silnější auta, teplejší a víc. Kdybychom se spokojili s úrovní spotřeby, která byla, a teď to můžu dokonce říct celkem přesně, kdybychom se spokojili s úrovní spotřeby, která byla v roce 2000, tak bychom dnes mohli pracovat o 2 dny v týdnu méně. Jinými slovy, stačilo by pracovat 3 dny v týdnu a 4 dny v týdnu bychom mohli odpočívat. My jsme ovšem tuto energii navíc nevyužili k tomu, abychom odpočívali, ale pracujeme lépe a usilovněji. Jinými slovy, technologie nám zjednodušuje práci, jako by nás klonovala. Technologie pracuje místo nás, když si místo nás pracovali zvířata. Nemuseli jsme tahat, já nevím, vodu ze studní, ale dělali to zvířata. Tak dnes máme technologii, ta jako kdyby pracuje za nás, jsou to naše klonové, ale my místo toho, abychom si užívali jejich práci, tak my pracujeme s nima. My se klaníme spolu s nimi. Takže mimochodem, toto prokletí práce dle mého soudu hezky vyjadřuje moderní film Klub rváčů, jestli jste měli příležitost vidět, tak a pokud ne, tak doporučuju, kde právě ten hlavní hrdina říká, chodíme do práce, kterou nesnáším, abychom si mohli koupit věci, které nepotřebujeme. To je jinými slovy, zdá se mi, parafráze na ten příběh o zahradě Eden, protože si nepotřeboval ochutnat ten plod, tak proto budeš si neustále vymýšlet nové a nové potřeby, aby si je saturoval. Tak a teď už skutečně poslední a dostaneme se k otázkám nebo tématům, které zajímají vás. Já dávám si tu fixku do kapsy, nikoliv abych ji ukradl, ale abych mohl lépe mávat, takže potom vás prosím, abyste mi to připomněli. A vůbec první cyklus v dějinách lidstva je právě příběh o Josefovi a faraonovi. Takže já teď
ten příběh převyprávím jaksi v ekonomičtině. Faraonovi se zdá sen, neví tedy, co si o něm myslet, a zavolá se Josefa, aby mu jej vyložil. Josef říká: výborně, gratuluju, faraone, právě se ti zdála makroekonomická predikce na 14 let dopředu. No. Čeká tě 7 let dobrých a 7 let zlých. Jinými slovy, tady bychom si mohli dát HDP. HDP nebo obilí, tenkrát to vycházelo zhruba na stejno, tak 7 let budeš mít přebytek a 7 následujících let budeš mít nedostatek, budeš mít hlad. OK, takže tedy faraon zrovnou teda řekne Josefovi, tak to je skvělý, děkuji, a teď mi teda řekni, co s tím mám dělat. No a protože Josef je vycvičený keynesiánec, tak mu řekne: v dobách dobrých nikoliv nesměs všechno, co se urodí, ale jednu pětinu, to znamená 20%, uspoř do jakýchsi sýpek. Jinými slovy, tuto energii nevyužij v těch dobrých letech, ale odlož si na budoucnost a v budoucnosti se ti bude hodit, protože ty sýpky otevřeš a nikoliv hladem neumřeš. Takže jakoby tuto energii si odlož do budoucna. Což pochopitelně faraon tedy jaksi udělal. Podařilo se mu nejen to, že Egypt sám o sobě neumřel hladomorem, ale ještě si díky tomu skutečně zotročil okolní národy, což vy budete znát právě z Bible. Následně jaksi Hebrejové se právě díky tomuto stali otroky v zemích egyptských, protože neměli sami dost co jíst. To je zajímavý příběh už z toho důvodu, že zaprvé není nám zjeven důvod hospodářského cyklu. Dodnes neznáme, proč se to děje, a už vůbec nevíme, kdy se to stane. Takže zaprvé ta skutečnost byla sdělená ve snu, což samo o sobě je pozoruhodné. A za druhé není řečeno, tak jako u drtivé většiny starozákonních příběhů, proč se to stalo. Víte, že starozákonní příběhy většinou mají jakési morální ponaučení, a protože David nechal spočítat lid, tak proto. U tady tohoto nevíme, jestli je to odměna nebo trest, nevíme, proč to přišlo, proč zrovna ten rok. Není tam žádná etická rozprava, prostě to přišlo nebo přijde. První zvláštní tajemství. Mimochodem, tato záhada se v hospodářských cyklech ctí dodnes. Dodnes nevíme, kdy to na nás přijde, a nevíme, proč to na nás chodí. Druhá záhada je, proč zrovna Egypťanům? Proč teda ne, když už jsme u toho vyvolenému národu? A za třetí, tady jenom stručně vidíte cenu informací. Tak, a teď už poslední 2 minuty, jenom si uděláme takový, teď si to takhle prohodíme. Takový paradox. Když to přetočíme do současnosti, tak my jsme, dalo by se říct, že do jisté míry jsme se také vlastně jak v České republice, tak skoro konců všude na světě těšili 7 velice dobrým rokům. Je to konkrétně 2001 až 2008. To byly roky, které byly provázeny nejen v České republice, kdy nám se mimochodem zdvojnásobila životní úroveň v průměru během těchto 7 let. Dneska není problém jezdit, lyžovat do zahraničí. V roce 2011 se to podařilo některým z nás, a ještě jsme spolu sebou tahali lunch meat a špagety, a chtěli se někdo z nás odskočit, tak to byl velký problém. Do restaurace teda, jako pochopitelně, jináč ten problém není. A tyto dvě období, nebo toto bohaté období bylo jaksi uzávorkováno 2 významnými událostmi. Jedna z nich byly tedy 11. září útoky, a Lehman Brothers bankrotuje též v září, ale 15. A mezi tím z ekonomického hlediska to období bylo skutečně velice, velice bohaté. No ale
to není zas tak důležitý, tady to je spíš taková sranda, aby to nevypadalo, že to je, se jedná o jakousi numerologii, zrovna to tak jakoby hezky vyšlo, bylo by škoda to nezmínit. My místo toho, abychom si uspořili, nikoli nesnědli všechno, co se v těch dobrých letech jak si podařilo sklidit, tak my jsme se v těch letech jako civilizace dále zadlužovali. Takže my jsme se zadlužovali podobně jako Adam s Evou, nikoli z nedostatku, ale z přebytku. Takže v tomto, a teď už opravdu budu končit, v tomto je to paradoxní, že takhle ze zpětného pohledu ten příběh, který dnes vyprávíme v nedělní škole sedmiletým dětem, protože sedmileté dítě je schopen ten příběh o Josefovi a faraonovi pochopit, tak my dospělí ze veškerou naší matematikou, ekonomií, stovky tisíců ekonomů a ekonomek, které dnes a denně produkujeme na vysokých školách a modely, které jsou tak složitý, že opravdu nejdou chápat, tak jsme byli schopni udělat úplnou hloupost v očích příběhu, který je 3000 let starý. Takže v tomto smyslu bychom měli skutečně mít respekt před moudrostí starých i z čistě ekonomického hlediska. A není pravda, že čím je model složitější a čím je model matematičtější a čím je model těžší na pochopení, tak tím je lepší. Nám se nepodařilo skrze ty naše modely přemluvit politiky nebo národ, aby se choval rozumně. Zdá se mi, že ten příběh, jakkoliv nám přijde triviální nebo dětinský, by tuto roli odvedl lépe. Tak, konec monologu, teď je řada na vás. Takže dotazů se sešla celá řada. Ten první se hned týká vlastně tématu, kterým jste končil. Celý svět je dnes zadlužen, téměř každý stát má nevyrovnaný rozpočet. Kdo nebo co bude vykupitel? Děkuju. To je zrovna krásná otázka, protože ten hřích je jaksi vzájemný, což mimochodem hezky vypovídá o tom, jak funguje dnešní složitá společnost. Víme o dělbě práce. Dělbu práce dokonce lze označit úplně na halíř přesně, kdo jakou přidanou hodnotou, proto ji taky daníme. Máme daň z přidané hodnoty, protože ji můžeme spočít přesně na halíř. Já si koupím, já nevím, kulatinu, udělám z toho podlahu, kulatinu kupuju, já nevím, za 100 jednotek. Z této kulatiny já prodám, já nevím co, podlahy za 1000 jednotek, nebo židly za 2000 jednotek, nebo uměleckou sochu za 5000 jednotek, takže ta přidaná hodnota je tam jasná. Takže my žijeme ve společnosti, která má dokonale vyřešenou dělbu práce, ale neumíme dělit zodpovědnost, neumíme dělit hřích, jako kdyby. Jo, takže když najednou třeba zjistíme, že si znečišťujeme ovzduší, tak neumíme říct, kdo to vlastně udělal. Sociální encykliky v tomto smyslu hovoří o hříšných strukturách, kdy každý člen dané struktury, státu, instituce nekoná hřích, ale výsledkem celého konání vlastně je například ekologická škoda. Jo, jinými slovy, nikdo z nás nechce si ničit tady ty krásný zelený stromy, ale všichni z nás používáme elektriku, všichni z nás používáme auta. Máme občas tendenci to svalit třeba na ČES, nebo na někoho takového zlýho, ale ČES živíme my ve skutečnosti. Takže tam úplně rozseknout, jestli hřích je na straně poptávky nebo nabídky, nelze. Což se mimochodem dělo třeba nechválně ve starém zákoně třeba u prostituce, kdy byla trestána prostitutka, jinými slovy nabídková strana, chcete-li, ale poptávková strana, ta libidální, trestána nebyla, ačkoliv evidentně jedno bez druhého by neexistovalo. A dostáváme se do starého ekonomického sporu, ti z vás, co jste ekonomové, tak jistě poznáte spor, jestli teda nejdřív nabídka a potom poptávka, tak to se pochopitelně dá aplikovat i třeba u kurtizána. Jo, takže kdybychom se zase přeložili ten dluh do termínu hříchu, tak všichni jsme zhřešili, všichni jsme se zadlužili a už to máme takový nepořádek, že vlastně nevíme, kdo komu co dluží. Ve starozákonní době byl institut obětního beránka, který známe dodnes z Velikonoc, kdy jaksi takový ty kolektivní viny, které dneska bychom řekli, vznikají někde v mezi spárech specializace, nikdo ji nechceme, ale nakonec vyprodukujeme něco, co se nechová tak, jak chceme, tak se ve starých kulturách, nikoli teda pouze jenom v té hebrejské, dělalo to, že se vzal obětní beránek, na něj se vložily dluhy, hříchy všech a ten se jakoby zástupně zabil nebo vyhnal, pochopitelně Ježíš potom tuto symboliku vztahuje sám na sebe, jakožto zástupná oběť. Jinými slovy, těch hříchů bylo tolik,
ještě teda vlastně krásná jedna z posledních vět, kterou Ježíš pronáší předtím, než jak si je umučen, nevědí, co činí. Jinými slovy, mnoho z těch hříchů jsou očividné, ale mnoho z nich ještě navíc o nich ani nevíme. Takže jak si ten institut toho, že tam je toho nějaký, všechno je, všichni cítíme, že se světem není všechno v pořádku, na to člověk nemusí být ani křesťan, ani vyznavač jakéhokoliv jiného náboženství, to vám řekne Marx nebo Derrida nebo kdokoliv jiný, se světem je něco špatně, zhruba všichni tušíme, co s ním je špatně, říct to přesně, to už je něco složitějšího, a teď pořádně nevíme, co s tím, a vlastně ještě mnoho věcí jsou s ním špatně, o kterých ani nevíme. Proto odpustím, protože neví, co činí. Takže ta zástupná oběť nevědomosti se vlastně ukazuje i v té poslední větě právě při ukřižování. Tak a teď teda už odpověď na otázku. Nikdo neví. Tady vládne jakási představa, že je tady jakási elitní jednotka rychlého nasazení, ať už ekonomů, nebo Bildenbergů, nebo zednářů, nebo politiků, nebo já nevím koho, kteří mají kouzelný proutek a z nějakého důvodu, buď to nám ho nechtějí ukázat, to jsou různý konspirační teorie, gnostický, ať už teda ty zednáři, nebo cokoliv jiného dneska vidíte, nebo slyšíte v médiích, nebo v televizi, a nebo oni to vědí, ale politici nechtějí poslouchat. Tak nerv neví, co s tím. Nikdy nevěděl a nikdy nebude vědět. Pokud si podrobně prostudujete naši závěrečnou zprávu, která pochopitelně se snaží být nejlepší v České republice, tak ona byla platná už před 5 lety. Je problém s korupcí? Ano, je, ale to byl vždycky. Je problém s nenasytností bankéřů? Ano, je, ale to byl vždycky. Je problém, že máme málo lásky, jak se zpívá v té písničce? Ano, je, ale to byl problém vždycky. Krize, ne krize. A tak dále. Takže my jakoby nevíme, co s tím. A teď, jestli se teda můžu vlastně dovolit, a zase musíte mě hlídat, abych neodpovídal moc dlouho, protože to je moje chyba. Teď přemýšlím nad jakýmsi archetypem velkého měnitele. Pokud se totiž podíváte na většinu popových filmů, skoro bych měl tendenci vás poprosit o to, abyste mi nějaký předhodil, abych ho mohl použít. Ať už je to Matrix, ať už je to Kung Fu Panda, ať už je to Kill Bill, ať už je to téměř cokoliv, tak tam ta základní narace je taková, že nepravděpodobný hrdina, třeba, já nevím, Matrix znáte, nebo nějaký film, nebo Hvězdné války, znáte všichni Hvězdné války? Dobře, tak použiju Hvězdné války. Luke Skywalker žije na odlehlé planetě Tatooine, kde je plno písku a jakási drobná zemědělská úroda, o kterou se tam tedy se svým strýcem a tetou stará. Takže jinými slovy, kluk z venkova, doslova do písmene, nejen tedy jaksi mimo město, ale mimo zajímavé planety. A přijde pro něj někdo, totiž velký měnitel Obi-Wan Kenobi, který z něj udělá velkého bojovníka. To samé v Matrixu, Neo je nepravděpodobný hacker, kterého přijde někdo odinut, vysvobodit, jmenuje se Morpheus. A nebo Karate Kid nebo Kung Fu Panda, zase nepravděpodobný kluk, kterého všichni, a nebo teď, jestli jste viděli trailer na Captain America, to se teď dostává do kin, viděli, neviděli? Malej, slabej, chudej kluk, nebo hubenej kluk, chce se dostat do armády, ten nejméně pravděpodobný hrdina. Potom přijde velký měnitel technologie, což je třeba případ Spidermana, zase slabej kluk, který vlastně není schopen tu holku, o kterou má neustále zájem, ulovit. Přijde něco, co ho změní. V jeho případě tedy geneticky modifikovaný pavouk, ale to je jedno, jo. Kdo tu roli toho velkého měnitele nakonec sehraje, a jakkoliv je to paradoxní, nebo jestli je to Obi-Wan Kenobi, ale je to prostě jakýsi učitel, často vypadá jako Číňan, což je třeba v Kill Billovi, jestli si vzpomínáte, tak ten učitel je úplně odinuť, ani pořádně nemluví anglicky, který udělá z člověka nad člověka. Ať už tedy Kung Fu Pandu, dračího bojovníka, nebo Jedi, nebo cokoliv jiného. Takže i v těchto filmech my podvědomky tušíme, že my sami se s ním nepomůžeme.
že potřebujeme velkého měnitele, který je úplně odněkaď odjinud, který nás vytrhne z toho Matrixu, protože sami se z něj probudit nejsme schopni, a který nám dá jakési řešení, udělá z nás to, co bychom sami chtěli být, ale nejsme schopni. Ale neříkejte to premiérovi, že jsem vám to řekl. Jak vidíte budoucnost Evropské unie a společné měny euro? Tak já jsem především velký eurofil, za což mě pan Topolánek označil mnohokrát a měl pravdu, takže já jsem fanda společné integrace. A Evropa má vlastně na výběr předtím buď to tedy pokročovat, buď to budeme pokračovat v integraci, anebo tu integraci nikoliv zastavíme, protože to právě nelze. Integrace je něco jako jízda, no vlastně ani ne na kole. Buď to můžete dopředu, nebo můžete dozadu, ale nemůžete moc stát. Nebo na světě takhle, když jedete na kole a máte jakousi rychlost, tak a čím větší rychlost máte, tak tím nižší musíte umět udržet rovnováhu. Naopak, čím pomaleji jedete, tak tím větší musíte mít balans. V momentě, kdy zastavíte, tak z toho kola většinou spadnete. V momentě, kdy se integrace zastaví, tak se rozpadne. A vlastně stát má dvě možnosti, jak ovlivňovat, nikoliv prosím pěkně řídit ekonomiku. A jedna z nich, teď ti z vás, kdo jste ekonomové, tak kdo z vás jste ekonomové? Nestyďte se za to, dobrý, OK. Tak mě když tak omluvíte, že to trošku moc zjednodušuju, protože se pokusím o složitou odpověď v relativně krátké době. Kdyby vás napadlo lepší zjednodušení, nebo kdyby se považovali moje zjednodušení za nepřesné, tak prosím pochopitelně mě opravte. Takže stát má dvě ruce, tak jako každý nebo většina z nás, jak ovlivňovat, nikoli řídit, to je velice důležitý rozdíl, ekonomiku. Jedna z nich se jmenuje fiskální politika a druhá z nich se jmenuje monetární politika. Tady to je učebnicový vlastně výklad jenom základů ekonomie. Monetární politika, když to hodně zjednoduším, je právo tisknout peníze. Je to monopol, který nesmí mít nikdo jiný než stát, mimochodem. Proto si nemůžeme tisknout peníze sami. Monopol na tisk peněz. Fiskální politika je monopol na zadlužování. Já vás nemůžu k vám přijít a zadlužit vás, na to bych musel být politik. Takže politik má také monopol na to zadlužovat někoho jiného než sebe samotného. Jo, taky není dobrý, když to má každý. Takže já si to zjednoduším a nazvu to tisk dluhu. Tak. A tím, jak se zadlužuju, jak splácím dluhy, jak stahuju nebo naopak tisknu peníze, tak tím do jisté míry ovlivňuju trošku podobně jako Josef s faraonem skrze obilí, ovlivňuji energii v ekonomice. Jinými slovy, čekám-li, že tady bude moc energie, tak si tu energii odložím do budoucnosti nebo naopak a tak dále, a tak dále. Pokud si půjčuju, tak to není nic jiného než přetahování peněz z budoucnosti do současnosti. Je potřeba pochopitelně rozumět tomu, že kdykoliv si půjčujete, tak si půjčujete sami od sebe, od své vlastní budoucnosti. Ačkoliv to vypadá, že si půjčujete od banky, nebo od kamaráda, nebo od tchýně, což je nepravděpodobné, ale může se to stát. Tak já si vlastně půjčuju sám od své vlastní budoucnosti. Jinými slovy říkám, já bych teď potřeboval 2 miliony a až mi bude 60, tak ty 2 miliony s úrokem, dejme tomu, splatím. Takže tu energii, a budou mi chybět, až mi bude 60, tak ty 2 miliony, který jsem si třeba našetřil do té doby, tak nebudu mít, takže si tu svoji energii teleportuju do současnosti. Jinými slovy, peníze umí cestovat v časem. Takže teď se dostáváme k dalšímu mému oblíbenému filmu, a to je Star Trek. Takže ve Star Treku víte, že beam me up, Scotty, teleportuj mě v čase. Tak tady to umíme už dneska a umí to peníze. A ten teleport se nemenuje teleport, ale jmenuje se úroková míra. Úrok. Kdyby úroku nebylo, tak by se peníze v čase skoro nehýbaly. Jediný půjčky by byly charitativní, o kterých mimochodem hovoří starý zákon. Nebudeš půjčovat bratru svému na úrok. Takže jenom opravdu v případech, kdy ten člověk nebo jeho rodina umírali, tak jste mu půjčili, protože vlastně jste tím dělali charitu. Tak. A podobně to funguje, jak vlastně obě tyto politiky jsou jenom přesun energie. Když
Tak a teď u těch peněz došlo k zajímavému vývoji, protože jsme zjistili, že není dobré, když politik nebo politička disponuje mocí tisknout peníze. A udělali jsme to, že jsme jim tu pravomoc odebrali a dali jsme jim národním bankám. Takže v České republice nerozhoduje o množství peněz. Ani ministr financí, ani premiér, ani ministr průmyslu, ani nikdo jiný z volených politiků, ale rozhoduje o tom Česká národní banka, nedemokratická mimochodem, politickému cyklu nepodřízená instituce, což je dobře. Tím, že je nedemokratická, jsem nechtěl říct, že je to špatně. Nesmí být volení, nevolíme guvernéra České národní banky, guvernéra České národní banky jmenujeme. Takže to byl první krok. A druhý krok, že jsme si udělali Evropskou centrální banku, jinými slovy euro, teď se dostáváme k té odpovědi. Takže už ani vlastně guvernér italské národní banky, nebo francouzské, nebo německé, nebo španělské nerozhoduje o tom, jaké bude množství peněz. Jinými slovy, spoutali jsme si ruku za záda. Takže ta monetární politika je věc, kterou politik dnes neovládá, a proto nemáme problém s inflací v Evropě. V krizi. Naopak máme problém s dluhem, protože všechny problémy řešíme tou jednou rukou, totiž dluhovou. Takže kdybychom měli možnost tisknout peníze, kdyby politici měli možnost tisknout peníze, tak je teď budou zrovna tisknout. Jo, protože doktoři potřebují přidat a tak dále, a tak dále, a tak dále. My na to nemáme, nechceme zvyšovat daně, tak si to natiskneme. Protože tato možnost už není, máme ji svázanou, tak to řešíme tím, že se zadlužujeme, nebo politici to řeší. A vy byste to dělali taky, já taky. Nemáme dost možná ani jinou možnost. Jinými slovy, v tomto smyslu je hrozně užitečné, že to euro máme, protože se jim nedá, v tou monetární politikou se už dál nedá podvádět. Protože je odpoledne, tak si půjčím zase další film, jenom abych to vysvětlil snad pochopitelněji pro těch několik z vás, co nejsou ekonomy. Vemte si trilogii Pána prstenů, to je věc, kterou jste jistě všichni četli nebo viděli. Otázkou mimochodem, kterou si málo kdo pokládá, je, když se to teda jmenuje Pán prstenů, tak kdo je Pán prstenů? Kdo byl Pán prstenů? To je netriviální otázka, která ale není moc složitá, takže vám to nechám na večer, nebudu v tím nikterak, ale jako Saruman to očividně nebyl, ten hledal a nemohl ho ovládat, ani Gollum, ani nikdo, a to je jedno. Prsten moci, co byl problém s prstenem moci? Problém prstenu moci byl takový, že to bylo příliš mocné pokušení na to, aby se dalo ovládat. Proto si mimochodem všimněte, že nikdo z moudrých se ho ani jednou nedotkl. Ani Galadriel, ani Elrond, ani Gandalf, ani Aragorn. Jak se jmenoval ten z té roklinky? No to je jedno. Prostě nikdo z moudrých se toho prstenu nedotkl. Proč? Protože věděli, že to pokušení je příliš velké na to, aby ho dokázali ovládnout a že by se stal pravý opak, že by prsten začal ovládat je. Což je to, co se stalo Isildurovi, což je to, co se stalo Glumovi a což je to, co se stalo Boromirovi. A taky na to vlastně zahynul. Protože se snažil ovládat něco, co bylo větší než on sám. Takže zase si to můžeme spojit s tím dluhem a s tím hříchem, ale to už nechávám na vás. Jinými slovy, co se musí dělat s takovýmto object petit a co kontroluje nás, co mělo původně být kontrolováno námi, a kontroluje nás, půjčím si Čapka, toho tady určitě budete všichni dobře znát. Robot RUR, stvořili jsme něco, co nás mělo poslouchat a co nám mělo sloužit. Tadadadada, na konci hry my sloužíme robotům. Válka z Moky to samý. My jsme si nejdřív z nich udělali otroky, blablabla. Nakonec, nebo já robot, zase stejná, nebo Planeta opic, teď ta nová, jestli jste viděli. Zase stejný téma. My jsme si stvořili něco, co jsme si mysleli, že nám bude sloužit. Nakonec my sloužíme tomu. V psychologii lakanovské se tomu říká object petit a, jinými slovy, něco, co vlastně ovládá ovládajícího. Tak, co se s tím musí udělat? Na čem se shodla Elrondova rada v Roklince? Budeme používat ten prsten v boji proti Sarumanovi, což by bylo chytrý, protože
zase v tom vidíte biblický podobenství. Saruman stvořil něco zlýho, ale my, to navrhoval Boromir, použijeme prsten proti němu samotnému. Ne. Na čem se dohodla Roklinka, Elrondova rada v Roklince? Prsten moci musí být zničen, protože ho neumíme ovládat. Takže jediný, mimochodem poznámka pod čarou, jediný dva, který jaksi se mohli prstenu dotýkat, byl blbej Bilbo, který si myslel, že je to jaksi prsten, který se hodí při dýcháncích na bavení přátelů tím, že na chvíli zmizím. Bilbo netušil, co drží v ruce, a Frodo to nevěděl. Taky to byl jediný důvod, proč se mohl stát nositelem prstena, protože s ním neuměl zacházet. Takže prsten moci musí být zničen. To jsme udělali s monetární politikou. My jsme vzali politikům monetární politiku a dnes politik nesmí ovlivňovat a ani nemůže ovlivňovat to, jak se budou nebo nebudou tisnout peníze. Tak. A odpověď na otázku, buď to sami uděláme s fiskální politikou, anebo se rozvolní i euro. Jinými slovy, buď to si svážeme v obě tyto ruce, protože ani operace s dluhem je něco, co neumíme. Viz Řecko, viz Maďarsko, viz Amerika. Dneska žijeme ve dnech, kdy to vypadá, že i možná Amerika se dostane jaksi do situace, kdy oni přestanou ovládat dluh, ale dluh začne ovládat. Je jinými slovy bankrot. A zase budou potřebovat nějakého spasitele, který je vykoupí, stejně tak, jako je potřebovali Řekové. Tak, byla to odpověď na otázku? Určitě. Dobrý. Jak řešit absenci morálky v bankovních kruzích viz krize, nehorázné odměny bankéřů a finančníků právě v období krize, znárodnění? A je tady ještě druhý dotaz. Ekonomický tlak, hypotéky, půjčky a tak dále, který je nastaven na dlouhé období versus nízké mzdy v porovnání s průměrem v EU? Na to první jsem vlastně trošku odpovídal, jak se nemoralita bankéře je úplně stejná jako všech ostatních, akorát, že my na to máme příležitost. To samé platí o politicích. Politikové nejsou oni horší lidi než my, akorát, že na ně se svítí a oni mají tu příležitost. Jo. Vemte si, že kdyby o vaší rodině vycházely noviny. Babička dneska uvařila špatný špagety, řekl Pepík. Jako. Další den babička jaksi neuvařila vůbec žádný špagety, tuto zprávu dementovala a ještě navíc jaksi nutí Pepíka, aby si uklízel pravidelně a už to jede. Jo, celá rodina je rozhádaná jenom kvůli tomu, že ty si prej, teď ještě ty novináři si to trošku posunou, což mu, a tak dále. A co byla ta druhá součást té otázky? Druhá část té otázky, znárodnění ne. To bych ne. Ekonomický tlak, hypotéky, půjčky. Ano, jo, už vím. Takže to je, prosím pěkně, jediné řešení, jaksi, která naše doba má, protože my jediný, jak se dostat z krize, je zvýšit spotřebu. To je prostě imperativ ekonomiky. Vlastně věříme v to, že ta ekonomika se udržuje neustálou spotřebou. Ale co dělat v situaci, kdy lidi nemají peníze? Takže na jedné straně máte imperativ. Kupujte, spotřebovávejte, protože to drží tu ekonomiku v pohybu a ekonomika údajně nemůže stát na místě, to si třeba nemyslím. Takže lidi musí spotřebovávat, ale nemají peníze. Tak jaký je jediný řešení? Zadlužit se. Což jsme už jakoby trošku se toho dotkli v těch předchozích diskuzích, takže to je jedna oblast. A druhá oblast, když už my jsme slabí, my bychom rádi spotřebovávali, ale nemáme sílu, nemáme peníze, tak stát spotřebovává za nás. Jakoby na našem místě zástupně stát spotřebovává, tomu se říká deficitní fiskální politika, tomu se říká zadlužování, my nemáme. A to bych vlastně mohl ještě jednu... Ale jo, já to zkrátím. Jakoby celá vlastně fiskální politika nebo i monetární politika spočívá, jak už jsem říkal, v časoprostorové operaci s energií. My tomu říkáme peníze, ale klidně tomu můžeme říkat pochopitelně i energie. A moudrý politik dělá toto a toto. Ne, pardon. Moudrý politik přesouvá energii, když je jí hodně, na čas, kdy je jí málo. Hloupý politik dělá přesně naopak. To ještě ten náš problém je v tom, že neznáme budoucnost tak, jak ji znal faraon s Josefem, takže střílíme do jistý míry v temnotách. Ale je to vlastně trošku jako s alkoholem. Úroková míra je podobná alkoholu. A hned vysvětlím, jak. Když v pátek večer po několika pivech a panácích máme pocit,
že máme vyšší energii, najednou se bavíme dobře, zpíváme do 4 do rána, jsme atraktivní, ostatní jsou najednou hrozně atraktivní a krásní a tak dále. Tak vězte, že tato dodatečná energie není z alkoholu, ale že alkohol, stejně tak jako úroková míra, jasně tak jako úroková míra umožňuje penězům cestovat, tak alkohol umožňuje cestovat energii jakoby náladový nebo osobní. Úroková sazba umožní energii monetární cestovat na 10, 20, na dlouhý časový období. Alkohol to umí jenom na krátký časový úseky. Jinými slovy, ta dodatečná energie, kterou v sobotu večer, v pátek večer si tak užíváte, není nic jiného než alkoholem vyluxovaná energie sobotního rána. No. Ale energie víkendu je konstantní. Jo. A takto funguje i dluh nebo monetární politika. Jinými slovy, tam se jakoby nic, žádná nová energie se neumíme udělat, to by byl perpetuum mobile, my ji umíme jenom přesouvat. Takže toto je smysl hypoték, toto je smysl půjček. My totiž žijeme ve společnosti, kdy nejvíc peněz potřebujeme na začátku dospělého života, řekněme třeba ve 30, to je jedno, ve 25, to je jedno. Ale nejvíc peněz bychom měli našetříno na konci kariéry, kdy všichni budeme generální a vážení ředitelé různých společností. My si tady potřebujeme koupit nový auto, nový barák, máme děti, máme partnera nebo partnerku, to samo o sobě dost náročný. A potřebujeme peníze, ale budeme je mít až v budoucnu, až budeme na konci té kariéry. Tak co s tím? Tak jsme si vymysleli úrokovou sazbu, nebo osedlali jsme úrok a ty peníze v budoucnosti my si umíme narvat do současnosti právě tím, že umí cestovat v čase. Jinými slovy, bydlíme v bytech, které nejsou naše, tomu se říká hypotéka, řídíme auta, které nejsou naše, tomu se říká leasing, jsou naše v jakési víře a naději, ta láska už tam není, ale ve víře a naději, jak si ten byt nebo barák bude náš, ve víře a naději to auto bude naše, ve víře a naději, já nevím, počítač nebo jakýkoliv jiný statek, který si koupíme na spotřební dluh, je jakoby náš. Nicméně za prvý problém nastává v tom, kdy ten kopec očekávání a naděje je nižší, než jsme očekávali a nadáli jsme se. Z nenadála jsme se nadáli, že naše očekávání nebylo úplně setkáno s realitou, tak to je problém. Takhle lze mimochodem interpretovat tu naši finanční krizi, že jsme čekali, že bude líp, než ve skutečnosti bylo. Ale díky tomu zase my nemusíme bydlet s tím otravným babičkou a dědečkem ve stejném baráku. To je daň, to, na co se tazatel ptá. Ano, my máme pnutí k hypotékám, k leasingu a tak dále, ale zase to je jakoby daň za individualizovanou společnost. Předtím to bylo jináč, předtím jste nepotřebovali tolik peněz na začátku a ten dluh, který dneska řešíme, finančně se řešil mezigeneračně, jinými slovy, rodič investoval do svého dítěte, čas, energii, byt, auto, pole, a to dítě to nevrátilo jemu, ale další generaci. Takže tam ta zadluženost jakoby byla jiná. Dneska si ten člověk ten svůj dluh jakoby tahá celou dobu, nebo ty svoje finance tahá celou dobu sebou. Děkuji. Což má výhody i nevýhody. Já jsem tady sloučil dva dotazy. NERV vydal apel do školství, aby se rozšiřovaly a zlepšovaly předměty angličtina a IT. Proč nejsou důležitější obory, jako třeba výchova k člověčenství? A tady ještě podobný dotaz. V jakém věku dětí by se ve školách měla učit finanční gramotnost a v jakém objemu? Podle vašeho názoru? To můžu krátce, tam asi moc nefilozofického nevymyslím. Společně s Dušanem Drabinou a s dalšími lidmi, jako je třeba Etické fórum a tak dále, se vlastně povedlo od loňského léta mít povinně volitelný nebo něco takového, teď už nevím, v jakém režimu to přesně je. Etická výchova se jmenuje ten předmět a součástí toho by měla být jakási výchova k člověčenství, to se mi líbí, to je hezký termín, a měla by tam být i finanční gramotnost a zároveň jakási škola tolerance, tolerance k ateistům nebo k zrskům a tak dále.
Takže další. Mám v tom zmatek. Je momentálně krize nebo konjunktura? Všichni mluví o krizi, ale roste HDP. Pokud tedy růst HDP není relevantní ukazatel, co můžeme považovat za ukazatel? To je vynikající otázka. Na to taky vlastně nikdo pořádně neví odpověď. Protože zdá se, že hrubý domácí, ta zkratka HDP, ve skutečnosti tajně znamená něco jiného. Nejedná se o hrubý domácí produkt, ale o hrubý dluhový produkt. My jsme to dlouho nevěděli, ale ta nápověda tam celou dobu byla. Naše ekonomika roste díky dluhu, stejně tak jako drtivá většina ekonomik celého světa. Konkrétní příklad, se natáčí to televize, tak nechci používat čísla, ale v roce 2009, kdyby Amerika nebo Spojené státy americké měly vyrovnaný rozpočet, tak by se jich HDP propadlo zhruba o 23%. Oni, jak jsem tady se snažil vysvětlit, se zadlužili a díky tomu dluhu vlastně narvali tu energii do současnosti, jakoby vypolštářovali ten pád toho hospodářství tím dluhem. Jo, půjčím-li si 10 000 euro, tak jenom blázen bude tvrdit, že jsem o 10 000 euro bohatší. Nejsem. Ale v momentě, kdy toto udělá ekonomika, tak to tak berem. Jinými slovy, stát se zadluží třeba v případě Ameriky o, já nevím kolik, x procent HDP, ekonomika vzroste díky tomu dluhu, ale my máme pocit, že bohatneme. Ale ve skutečnosti je to hrubý dluhový produkt. Takže ano, stručná odpověď je, neroste ekonomika, nebo roste-li ekonomika, pak je to z titulu dluhu v současnosti. Ale ten dluh dochází, protože vlastně ta energie, nebo ta víra, nebo ten kredit, že jo, credo a víra je v latině to stejný, a stejně tak jako debita nostra, ano, to je právě modlitba páně v latině, teď, aby nějaký latiník nechytnul na švestkách, ale něco jako demininos debita nostra, odpusť nám naše debitky, odpusť nám naše hříchy, odpusť nám naše dluhy. Tak credo zase znamená, jako debitky, kreditky, tak credo zase znamená víra, od toho též slovo mimochodem věřitel nebo úvěr, někdo, kdo je u víry, někdo, kdo vám věří, že mu to splatíte. Tak ten kredit státu, který pumpuje tu svoji energii do ekonomiky, už se vyčerpal, proto bankrutují státy a ne firmy. Mimochodem dneska ještě ty noviny, tak nebankrotují firmy nebo banky, protože ty jsme zachránili, stát jaksi si pustil žilou a tu svoji krev nebo tu svoji energii dal ekonomice. Teď už jemu samotnému dochází krev, proto bankrotuje Řecko, Amerika a tak dále a tak dále. A už máme jenom jednoho vyššího spasitele a to jsou nadnárodní instituce typu euro nebo Evropská unie nebo Mezinárodní měnový fond. Nad tím už není žádná záchrana. To je skutečně věřitel poslední instance. Takže v tom je to složitý, že už dneska nemá vlastně koho kdo zachraňovat. Předtím to bylo jednoduchý, předtím se dneska to, jestli stát zachrání banku, máme na to, nemáme na to, máme na to, fajn, zachráníme ji. Nás už jakoby nemá kdo zachraňovat, protože ten stát nemá nad sebou už žádného vyššího věřitele. Jo, takže i tenhle ta energie dluhová se vlastně vyčerpává, proto bankrotujou státy. A ještě teda sranda je, že my jsme si ji nejvíc vyčerpali v dobrých obdobích. My jsme nejvíc té energie do té ekonomiky rvali právě, když všechno rostlo. Jak může ekonom při své zodpovědnosti, přesnosti a pečlivosti relaxovat a vyhodit čísla z hlavy? Je to v současné době možné? Další. Faraon měl sen o 7 letech dobrých a zlých v Egyptě. Co se zdálo Tomáši Sedláčkovi? Co nás čeká v následujících letech? Myslím, To nechcete vědět vůbec, radši. Mezi teologii, kterým nejsem, ale mezi teologii se dodnes vede velice učená disputace o tom, jestli sám Hospodin nebo nejvyšší inteligence zná budoucnost. Už jenom to, že se to za 2000 let nevyjasnilo, tato otázka, a že stále existují relativně pádné důvody a mnoho teologických škol, které tvrdí, že ani Hospodin nezná budoucnost, tak si tady nebudu tvrdit, že zrovna u ekonomů by tato budoucnost dělala výjimku.
Mimochodem, všimněte si, že po nikom jiným nechceme znát budoucnost tak, jako po ekonomech. Jaká bude příští rok inflace? A my musíme říct 3,4, maximálně 3,6. Jaký bude příští, jako kdybychom, kdyby takhle, na otázku, kdyby se nás někdo ptal, jaký bude příští rok HDP a my řekli, no asi to poroste, tak nás nikdo nebude brát vážně. My musíme říct nějaký hrozně přesný číslo. A čím přesnější, tak tím víc, tím méně se vás potom lidi dál ptají. Takže jaký bude růst příště? No, 3,46. Tak je klid, ale když někde v médiích řeknete, no něco mezi nulou a šestkou, tak hned jako, jak to víte, jak se to, proč si to myslíte. Takže jakoby ta zástěrka nevědomosti je přesnost. Na což si mimochodem dávajte vůbec i v obecně v životě pozor. Nikdo za nás schodky neuhradí, jo, ano. To mohou jen lidi, rovná se mi. Je ale dnes tak šetřit, ať to stojí, kolik to stojí. Bojím se, že ty úspory lidé brzo smetou, jako ty 30 korunové poplatky a budeme zase na začátku. Je dost dobře možný, že jsme s tím šetřením začali pozdě, nejenom v Čechách, ale na globální úrovni. V Americe se třeba furt věří, že se jaksi z krize vyspotřebujou, když to my tady věříme tomu, že se z té krize vyškrtáme, jako kdyby. My budeme dělat úsporné opatření, až budeme škrtat tolik, že krize odejde, nebo takhle to pochopitelně nikdo neřekne, protože to je hloupý, ale někde takhle, prostě náš recept na krizi je úsporný rozpočty. V Americe jejich recept na krizi je utrácet právě do té ekonomiky, dát těch peněz co možná nejvíc. To, že jsme si žili nad poměry, je bez diskuze a uděláme si takový malinký občerstvující cvičení. Zkuste si představit, že jste ministrem nebo ministryní financí a nastoupíte do Letenské ulice číslo 15. Váš tajemník vám přinese kávu a vaše poradkyně, abychom byli genderově vyvážení, vám teda řekne výborně, tak už jste si tedy zajezdil v tom autíčku, v tom majáčku 14 dní, tak teď je čas na rozpočet. Příští rok, 2012, situace vypadá takhle. Daňové příjmy jsou takto vysoké, daně jako taxes, a výdaje, expenditures, jsou takhle vysoké. Jinými slovy, my trpíme jakousi rozpolceností, osobnost nebo schizofrenií. My věříme v malý stát, co se týče výběru daní, ale velký stát, co se týče výdajů. Jinými slovy, všichni chceme nízké daně a zadarmo školství a zdravotnictví a důchody a já nevím, co všechno ještě. To je schizofrenie, která se jmenuje deficit. Deficit. Tak. A teď teda vážená ministrně, vážený pane ministře, co s tím chcete dělat? Protože máme málo času, tak si to zjednodušíme. Buď to zvedneme daně, jeden, dva, tak máme co, 10 lidí, tak a teď který daně? Třeba to DPH? Budou dražší rohlíky? Nebo knížky budou dražší, jo? A já nevím co. Mikrofony budou dražší, fixky budou, všechno bude dražší. A nebo druhá možnost je snižovat výdaje. Tak když se to teda zase zjednoduším, protože toto není seminář o veřejných financích, tak kdo z vás chce snižovat důchody důchodcům? Dva. Můžete tu kameru tamhle namířit na toho? Jméno a adresu nám tady nechte. Mimochodem víte, jak se říká důchodcům v anglické politologické terminologii? Šediví panteři. Protože je to zdaleka nejagresivnější voličská skupina. Za prvý chodí k volbám. Dokonce jsou dokumentovány příklady, že se na to někteří těší. Za druhý sledují zprávy, čtou noviny. A za třetí jsou velice citliví na malé změny v důchodu. Jo? Kdybych normálně vydělávajícímu člověku vzal nebo přidal 100 korun, tak svoje voličské preference asi mít nebude. Kdyby ovšem dostával stejný důchod jako průměrný důchodce, tak na tu 100 korun už bude reagovat třeba změnou politických preferencí. Tak. Takže k tomu z vás, komu se nechce zvyšovat daně a nechce snižovat důchody důchodcům, tak zbývá pouze jedno jediné řešení nebo a řešení, a to totiž zadlužit se. Když zvednete daně, tak naštvete všechny výdělečně činné,
Když snížíte výdaje, tak naštvete všechny nevýdělečně činné, což jsou mimochodem důchodci. Takže ta defaultní situace je zadlužit se, protože prostě dluh není nic jiného, než řešení... Jo, tak to je, počkej. Dluh není nic jiného, než posunutí řešení do budoucnosti. Jinými slovy je to a řešení. Jo, pokud nevím, jak něco řešit, důchodci chtějí víc peněz, nebo doktoři chtějí víc peněz, nebo ekonomové chtějí víc peněz, nebo kameramani chtějí víc peněz, to je jedno. Já ty peníze nemám, nechci nikomu zvyšovat daně, ale oni hrozí, že odejdou z České republiky, pokud jim ten plat nezvýším. Tak to vyřeším jak? Tím, že to nevyřeším a zadlužím se. A jinými slovy, ať se s tím poradějí teda ti vnuci. Možná hřích funguje podobně. Hřích je neschopnost věci řešit teď. To mě napadlo teď, takže se tím nejsem úplně jistý. Teď kážu sám k sobě. Tak. Jo, takže jakoby ta tendence zadlužovat se je v tom systému téměř inherentní. A pokud bude fungovat tak, jak funguje dodnes nebo dneska, tak z toho není jednoduchý nápravy. Proto se v tom Evropa tak trpí. My nemáme málo chytrých lidí v Evropě nebo v Americe. My nevíme, co s tím, včetně těch chytrých. My bychom museli změnit celý ten systém. Čímž vás teď nechci zatěžovat, píšu každý čtvrtek články do Hospodářských novin a je to taky na blogu aktuálně.cz, takže tam právě skrze toho Josefa je odpověď. Tak. To je jakýsi příklad. Dvě rodiny, každá čtyři děti. První rodina. Otec zemřel a měl dvě děti. Matka se opět vdala za muže s jedním dítětem. Jedno společné. Starají se, pracují, nemají nic na zbyt, soběstační. Druhá rodina. Žena dvakrát rozvedená. Na sociálních dávkách, nikdy nepracovala, tři děti, mají různé otce. Proč to stát podporuje? Jak to je v západní ekonomice? Já nevím, jak to tam mají teda s tím rozváděním a s těma dětma, ale... jako nevím o tom, že by stát podporoval, no jako pochopitelně ano, samoživitelka má, a myslím, že to je správně mimochodem, má mít lepší podmínky, než když jsou na to dva. Můžeme si o tom myslet cokoliv, ale prostě má-li žena sama, ale to teda není moje téma, já nejsem sociální pracovník, ale zdá se mi, že pokud žena se ocitne v situaci, kdy nemá manžela, ať už je to smrtí nebo rozvodem nebo čímkoliv jiným, nebo tím, že třeba není schopen pracovat, tak bychom jim měli pomoct. My prostě fungujeme v pravidlech, že jak si podporujeme slabé, jak jsem tím konec konců začal. Tím, že podporujeme slabé, nutně bereme bohatým nebo silným. Tak a teď je otázka, nebo vůbec vlastně klíčová otázka, jestli podporovat silné. Jo, máme dva podniky, já to teda převedu do podniku tam, abych nikoho neurazil, protože to je téma, kde člověk jaksi chodí po, jak se říká v angličtině, chodí po poskořápkách, takže já si to takhle přestěhuju do mikroekonomiky. Máme dvě firmy, jedna je úspěšná, boří rekordy, prodává všude možně na západě a chce grant, aby se dostala i do Ameriky. Třeba neumí anglicky a tak. Druhá firma je neúspěšná, krachuje, tak který firmě pomůžem? Tý úspěšný, aby byla ještě úspěšnější, anebo tý neúspěšný, aby byla méně neúspěšná? Jako nemůžem pomoct oběma. Prostě máme... My mnohdy děláme to, že pomáháme té slabší. Ano, je to hloupý, je to neefektivní, je to nekonkurenceschopný, ale v tom je to dědictví, já teď teda nechci si brát v tomhle smyslu, jak se křesťanství do úst, jo. Protože pochopitelně mohou být křesťané, komu se to nelíbí a mají na to naprostý právo, ale jakýsi ten soucit s tím slabším, což se v přírodě neděje, jo. Prostě když se silnější zvíře vrhne na slabší, tak okolní zvířata pomůžou tomu silnějšímu dobít mnohdy to slabší a je klid, jo. A u nás, když otevřeme místnost a vidíte, jak se tam dva perou, tak automaticky máme tendenci pomoct tomu, co je dole. Proč? Nevím. Ale máme. A asi je to dobře. No, jakoby systémy nespravedlivý fungují všude. Jako vlastně nespravedlnost, a to je vlastně další taková věc, kterou bychom mohli zase skočit do křesťanství. Křesťanství je ve svém principu nespravedlivý, šíleně nespravedlivý. Vlastně většina nebo drtivá většina, si myslím, k Ježíšových podobenství jsou o nespravedlnosti. Ať už je to třeba podobenství o nespravedlivém
soudci nebo tomu člověku, jak ho ví, že bude vyhozen, tak on si objedná ty svoje, nebo věřitele svého pána, vlastně korupčně si s nima domluví, že vlastně podvádí, je to normální korupčník. A možná, a to je hrozně těžko pochopitelné podobenství, ale možná tím Ježíš chce dát najevo, že Boží království není spravedlivý. Díky Bohu. Protože kde bychom byli, a já před ním mezi všema, kde bychom byli, kdyby Bůh byl fakt spravedlivý. A Bůh je pozitivně nespravedlivý. Jinými slovy, on je, a to o tom je podobenství jedno z mých oblíbených, jak zase, mimochodem, drtivá většina Ježíšových podobenství jsou ekonomický. Vdova ztratí minci, pán vinice si najímá dělníky a teď, že jo, jedni pracují, znáte to, jedni pracují celý den, druzí pracují jenom hodinu, všichni dostanou stejnou mzdu. První otázka, proč si stěžujou ty, co dostali spravedlivou mzdu, protože jenom těm bylo řečeno, kolik dostanou. Jo, dostane, já teď nevím, kolik, denár nebo něco, nějakou jednotku za celý den práce. Oni dostali a měli by tedy dostali spravedlivou odměnu. Ti, co pracovali hodinu, taky dostali denár. A ty by měli přece říct, ale počkej, to je nespravedlivý. Protože jim se stala na spravedlnost. Ne těm dole, co pracovali celý den. Ty dostali naopak spravedlivou mzdu, domluvenou mzdu. Takže v momentě, kdy vidíme nespravedlnost, tak ty hodinoví dělníci by přece měli říct, hele, počkej, to je nespravedlivý, ty z nás přeplatil. Ale řekli to ti, kteří naopak dostali spravedlivě. Možná tímhle si Ježíš taky narážel na jaksi farize, kteří trvali na té spravedlnosti. Ti byli první, co řvali a říkali, to je nespravedlivý, že oni dostali víc. Takže on je pozitivně nespravedlivý, on neubírá, ale přidává nespravedlivě. Tak a teď jsem se teda trošku vymanil pochopitelně z té otázky. Takže křesťanství je založený, nebo Ježíšovy podobenství jsou založený na tom, že Boží království je nespravedlivý. Fundamentálně nespravedlivý. My jsme taky nespravedliví. Kapitalismus je nespravedlivý. Nikdo nikdy netvrdil, že kapitalismus je spravedlivý, mimochodem. A teď pochopitelně vytváříme-li zákony, tak musíme vytvářet zákony takové, které jsou platné pro všechny. Jinými slovy, je to zadání, abych třeba já, nebo vemte si, že třeba vy jste, nebo kdokoliv z vás jste v situaci, kde musíte pro všechny objednat jedno jídlo, jeden chod. Nemáme čas, aby si každý objednával, nebo tady určitě to taky tak řešíte. 20% nutně bude nespokojených. Takže tady tamhle zase chce nejí vegetarián, tam nejí maso, tam zase nejí zeleninu. A teď si vemte, že pro každý musíte, že byste pro všechny tady zúčastněný měl vybrat stejný auto. Tady paní má ráda červený sportáky, tahle pan rodinný, jo. Ale vy musíte vybrat jedno stejný auto. To je role politika. Jeden zákon, který platí pro všechny. Nemůže jeden pro vás, druhý pro vás. Takže v momentě, kdy jsme se rozhodli, že budeme mít jakousi solidaritu, já nevím, s matkama bez dětí, tak pak teda padni komu padni, ať už je rozvedená nebo ovdovělá, budeme se k ní chovat stejně. V zahraničí je to taky tak. Nelze diskriminovat na základě těchto věcí. Asi je to správně, ale je to nespravedlivý, pochopitelně. Tak tady bude asi očekávaná naprosto konkrétní odpověď. Můžete doporučit, do čeho investovat volné peníze? A odpověď bude skutečně úplně praktická a konkrétní ne. Ne, fakt nevím, opravdu nevím. Něco jsem kdysi četl o tom, že nejlepší investice je tam, kde MOL ani RES, ani inflace, ani finanční krize nekrade a nebere. Ale to my nemáme v portfoliu, teda bohužel. Ale fakt to nevím, opravdu to nevím. Prosím? Já když jsem řekl nevím, do dětí určitě. Nevím, fakt nevím. To je těžký. Ale kamkoliv to dáte, tak vězte, že tam bude i vaše srdce. Tady je takový bankovní dotaz. Multiplikační systém tvorby peněz. Rozumím tomu, že díky němu může banka půjčovat peníze, které nemá. Rozumím tomu, že platím bance případně v případě, že mi půjčí peníze, které reálně nemá, poplatky a úroky. Zajímalo by mě, ale co se děje s onou jistinou, kterou splatím? Zůstává bance?
Tady jde o to, že když já si uložím, řekněme, že v systému je jenom jedna banka, já jsem někde vydělal 100 korun a uložím do banky 100 korun. Přijde další den člověk, který si chce půjčit peníze, tak banka mu půjčí 90 korun. Těch 90 korun, on se za to koupí, já nevím co, večeři a ten hospodskej ty peníze přijde a uloží. Takže ta banka ty peníze má dvakrát, jakoby tu moji stovku má dvakrát. Protože si musí vytvářet rezervy, to je těch 10 korun, když já si uložím 100 korun, tak ona si musí nechat takzvané povinné rezervy, kdybych já náhodou ty peníze chtěl naspátek, což pochopitelně doufám, že s tím nikdo z vás nepočítá. Ale... Ne, my pochopitelně počítáme s tím, že 10% těch peněz musíme mít v krátkých penězích. Jinými slovy, já když si uložím 10 tisíc, tak ta banka předpokládá, že nebudu zítra vybírat a že si třeba zítra vyberu jenom tisícovku. Takže tu tisícovku si nechá, má je na kase a těch zbývajících 9 tisíc korun půjčí dál a má je takzvaně na dlouho. Jinými slovy, přijde za mnou podnikatel, jakožto bankéři, chce postavit krásný, nebo chce tady udělat, já nevím co, kino, venkovní a potřebuje na to 9 tisíc korun a chce se ode mě půjčit s tím, že mi je vrátí za 2 roky a vrátí mi za 2 roky 9 500. Takže já mu ty peníze půjčím, těch 9 tisíc, ale tím pádem těch 9 tisíc nemám. Ale má je ten chlap, co tady bude stavět to kino. A dřív než za 2 roky mi ty peníze nesplatí, protože prostě na těch lístkách nevybere dost peněz. Tak a teď, když nastane náhodou situace, že ten původní člověk, co si uspořil těch 10 tisíc, by těch 10 tisíc snad chtěl naspátek, tak já ty peníze nemám. Jako banka. Já mám jenom 10%, většinou to bývá třeba 8%, takzvané povinné rezervy. A ono to funguje. Ty lidi nechtějí většinou, stejně tak jako když letíte letadlem, tak u drtivý většiny letenek funguje takzvaný overbooking, dejme tomu letadlo má 50 míst a prodá se 54 letenek. Protože se počítá s tím, že jisté procento, v tomto případě 8% lidí nepřijde. Když náhodou všichni, a ta letecká společnost na tom dělá pochopitelně o 4 letenky víc, když náhodou všichni přijdou, tak je průšvih. Možná se vám to někdy stalo. Máte normálně letenku, všechno a najednou vám ta prodavačka řekne, sorry, jsme přes kapacitu. Počkejte, ale já mám letenku, no jo, no, ale ještě 3 další mají letenku. A jelikož v letadle nejsou místa na stání, tak se to prostě nějak musí řešit. Takže podobný princip vlastně má i ta banka. Takže v momentě, když si všichni najednou vzpomenou, že chtějí ty svoje peníze naspátek, kdybyste vy se teď všichni zvedli a chtěli svoje peníze naspátek z banky, tak ta banka zbankrotuje, protože ty peníze, nejenže zbankrotuje, ale ty peníze vám nedá. Ta banka vám ty peníze dá jenom za předpokladu, že budete vytahovat nějakým způsobem postupně, nechaoticky. To bylo právě to, co hrozilo během finanční krize, že najednou lidi chytne panika a nepřirozeně budou chtít ty svoje peníze mít naspátek a přitom ty peníze tady někde zrovna jsou v betonu nebo v něčem. Takže ano, peníze nebo bankovní systém sám o sobě multiplikuje peníze a reguluje se to právě povinnými rezervami, ale protože ty povinné rezervy se nemění, tak ten multiplikační efekt bankovního systému je předvídatelný a centrální banka s ním počítá. Podobné téma. Co by se stalo, kdyby byl bankrot v Řecku nebo USA? Jaký by byl dopad pro nás? Je to téměř nepředstavitelný. U USA je to úplně nepředstavitelný, takže na to se ani netroufám odpovědět. Kdyby zbankrotovalo Řecko, takhle, vlastně neexistuje nic jako řecký dluh, ukazuje se, že to celou dobu byl panevropský dluh. Jako my neumíme, tak jako neumíme rozseknout dluh, tak neumíme říct, tady začíná a tady končí řecký dluh. Prostě v momentě, kdy zřízneme do řeckého dluhu, tak zároveň zřízneme do německého a tak dále, a tak dále. Takže proto vlastně i teďkonc se ten dluh stává panevropský, my neseme na svých bedrech řecký dluh, Němci a tak dále a tak dále. Kdyby Řecko zbankrotovalo, tak by téměř jistě zbankrotovalo, čau, tak by téměř jistě zbankrotovalo mnoho dalších zemí. To znamená, my jsme Portugalsko chránili jenom kvůli tomu, aby nezbankrotovalo Španělsko a Itálie, což se neukázalo, že to stačilo. Ale my jsme měli to štěstí, že zatím všechny země, které bankrotovaly, byly malé ekonomiky. Irsko je malá ekonomika, Řecko je malá ekonomika, Maďarsko je malá ekonomika, Island i Pobaltí jsou všechno malé ekonomiky, tudíž my jsme mohli ty jejich problémy řešit asystémově, nesystematicky. To, že řešení řecké krize bylo nesystematické, o tom není spor. Ano, bylo. Pokud zbankrotuje Itálie třeba nebo Španělsko, tak už to nebudeme moc záplatovat nesystematicky, budeme muset změnit systém.
do čehož se nikomu nechce, ani pořádně nevíme jak na to, takže zase by se hodil jakýsi biblický příměr. My jsme zatím lili nový víno do starých měchů. Ale ve skutečnosti potřebujeme nové měchy na nové víno. Náš systém se změnil, tohle to není kapitalismus už dávno. My jsme zbankrotovali institut bankrotu samotného. My nebankrotujeme. Dneska se nepovoluje bankrot Řecka, dneska se nesmí, protože bankrot je základní pilíř kapitalismu. Je svoboda založit si novou společnost, ale pokud všichni budou mít svobodu založit si novou společnost, někteří z nich nutně musí zbankrotovat, protože není možný naplnit fantazii všech podnikatelských záměrů. Některé z nich musí zbankrotovat. Pokud nepovolíme automatickou regulaci té naší fiskální a blahobytné fikce, tak dojdeme, nebo jsme došli do situace, ve které jsme my, kdy nejsme schopni vlastně přijmout jakoukoliv bolest a místo toho radši, mimochodem, tunelujeme budoucnost, ať už skrz dluh nebo skrz nereformovaný důchodový systém, tunelujeme minulost. Proto naše civilizace tak roste, protože my jsme si tu energii natáhli z minulosti, fosilní paliva, blablabla. Tohle to nikdo naši předkové neměli k dispozici. My jsme si stáhli energii slunce a dřev tisíců let před námi, které tady tleli v zemi. My jsme se naučili využívat a díky tomu taky mimochodem šíleně rosteme. Kdyby uměli ropu nebo elektriku využívat naši předci, tak by rostly taky tak možná rychleji, Bůh ví, než my. My jsme si tu energii stáhli geopoliticky, my jakožto Evropani jsme skutečně doslova do pospane vykořistili zlato a stříbro a otroky a lidskou human resources, jo, to je taky vtipný, žijeme v době, kdy prostě z člověka se stal lidský zdroj, takže máme přírodní zdroje a lidské zdroje. Není to nic jiného, než zdroj, který je potřeba jakýmsi rozumným způsobem obhospodařit. Takže my jsme si tu energii nasáli historicky z minulosti, teď ji bereme z budoucnosti skrz dluh a geopoliticky skrz, dejme tomu, jakousi to je jedno. A na tom se teď vezem. A mimochodem není pravda, že Amerika je krutější supervelmoc než Evropa, protože musíme srovnávat srovnatelné se srovnatelným. Jo. Evropa není supervelmoc, takže se taky chováme velice pokorně. Když jsme byli supervelmoc, když Evropa byla supervelmoc, vzpomeňme si, jak jsme se chovali. Když jsme my mohli kolonizovat svět, tak jsme ho kolonizovali. Tak jsme vozili otroky v patrech na sebe naskládaný z nových zemí nebo z jakýchkoliv jiných zemí, aby nám tady čistili boty. Tohle Američani nedělají. Američani ve srovnání s Evropou jsou mnohem jemnější supervelmoc. Protože musíme srovnávat, když my jsme byli supervelmoc, když teď je Amerika supervelmoc. My jsme se chovali hodně krutěji. Je možné docílit toho, aby člověk mohl být nezávislý na vnějších ekonomických vlivech, například hospodářská krize, zdražování? To hledá udělat exit ze systému a to totiž přestat používat třeba peníze. Což mimochodem Jan Sokol vždycky dává za příklad, že jeho babička používala peníze jenom jednou za rok, když šla do města koupit sůl. Ale jinak si to všechno ta vesnice zařídila sama. A z toho systému nelze jednoduše vystoupit, leda tak, že bych se si udělali svoje vlastní políčko, vymysleli svoje vlastní hnojiva a tak dále. Já děkuji. Já taky děkuji. Doktor Tomáš Sedláček.